Ahoj, děti! Na straně 12 pokračujeme druhým cvičením. Tak vidím zde příklady. V předchozím cvičení jsme násobení třemi procvičovali, takže si myslím, že toto cvičení opět zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video a vyřešte samostatně. Řešení si ukážeme, nebojte. Výborně, tak jdeme na to. Na co? Na řešení. Tak je, na, je trošku větší, takže ho zmenšíme. Tak, to je ono. Co jste udělali nejdříve? Že se ptám, přečetli jste si zadání? Tak já ještě jednou. Vypočítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než 10 a zároveň menší než 16, vybarvy žlutě máte. Nebo jste jenom vypočítali a řekli jste, já už jsem hotový. Tak fajn, takže nejdříve vypočítáme ty příklady, zkontrolujeme výsledky a potom se ještě podíváme na to žlutě. Tak budu říkat jenom výsledky v jednotlivých sloupečcích. Takže první sloupeček: 18, 12, 30, druhý, 3, 15, 21, třetí, 27, 39. Dívej se do svého sešitu, abys to měl správně. 6, 24, 18, 9, 21, 27. Tak a ještě to žlutě větší než 10, takže takhle. A zároveň menší než 16 žlutě. No, takže proto platí jenom tady dvě žlutá políčka, jenom 12 a 15 se hodí semhle sem. Máte? Výborně. Tak, to byla kontrola, ale já si vás znovu prověřím tímhletím cvičením. Znáte, budou příklady, než se objeví výsledek, bylo by dobré, kdybyste ho řekli dřív. 7x3. 21.

6. 6 x 3. 18. Tak to byl poslední příklad. Bezvadný. Hodně z vás stíhalo a vypočítalo dobře. Děkuji. No a to máme druhé cvičení. No a pustíme se do třetího. Takže další video.